Lukášovou Zbylkovou, tak bych ji poprosila, ačkoliv to nečekala. Je to vždycky taková zrada ode mě, ale já se moc omlouvám, mě to napadlo až teď. Tak protože kurzy tanců pro veřejnost pořádá Řecká obec Brno už od roku 2015. Vidíte, že jsme se rozrostli natolik, že a hlavně se to účastníci kurzu naučili tak perfektně, že mohou vystupovat nejen tady, i na Hradě Veveří. Já jsem strašně pyšná na ně. A proto jsme se společně domluvili, že už není tak moc hezké, když je oslovují kurzovničci, když to není také důstojné, tak jsme si řekli, že bychom mohli tento den pokřtít, a protože máme taneční soubor Prometheus, a Prometheus, co přinesl lidem oheň, tak tohle je náš oheň pro vás, takže bychom to pojmenovali, bychom se pokřtili, nebo já bych pokřtila s pomocí tady předsedkyně výboru pro národní menšiny. A vymysleli jsme si, odsouhlasili název Pyrsos, pochodek. Takže tímto bych poprosila, jestli zvládnu. Myslím si, že zvládnu. Šavly nemám. Nebyla jsem připravena. Nemá šavly, jako můžeme připravit. A vzhledem k tomu, že nebudeme podívat všechny účastníky kurzu, tak já bych to brala jenom symbolicky, že to tady otevřem a hezky si připijem. Takže pojďte všichni. Pojďte pohár.